Čaute ľudia, moje meno je Sam Studio TV a vás vítam u nového videa. Dnes je tu so mnou aj Marťan. Čau. Marťan, povedz nám, prečo máš taký nick a prečo máš aj taký skin? Že som bol iný, sa obšipnul zpátky na Arigo. A je to hlavne kvôli tomu, že na Qplay mám ban. Jej. OK, dnes si zahrajeme minihru u HC Run. Oh, co to bylo? Našel. Rare Armor, wow. No dobrý, můžeš mluvit dál, promiň. No, ideme. Uhlad se rany. Ne. Tam jsou jenom 4v4. Tak budeme muset aj tak počkat na 2v2, takže zatím čus. Ty vole, já mám 12 FPS. Taky to. One hour later. Ty vole, tam jsou furt 4v4. Má to napadlo teraz, hej, že bude tam 2000 years later. One eternity later. Čakaj, už sa budú resetovať. Nie, počkaj, už budú možno 2v2. Hej, poď 2v2. Jú, dostali sme sa na 2v2, jej. Tým? Tým, neviem, poď do bu. Hneď pod prvým týmom je tam bu. Čakaj. Hra nám práve začala. A mne sa FPS-ka dvihuje až na 30, takže pohodka. Ja mám teďkon 60, takže tak nám povedz, aký máš kit? Mám crafting, môžeš hádať. Hej, už hádam. Mám starter, no, tak... Na hlavne by si možná už mohol koupiť nejakej kit, ale... Dobre, ja mám kit Enchantera, ako ste si určite všimli. By the way, ak by ste chceli môj resource pack, tak akože mohol by som ho aj dať do nejakých videí. Ak nie, tak dovidenia. O, ja už som si myslel, že som našiel caveko a ja som našiel iba dieru. Dritia, musel by som si asi znova zapnúť forge, že by som mal tú minimapku. To je ono. Oooo, hádaj, čo som našiel. Diamanty? Nie. Neviem. Tady hraje Kinder, to je dobrý hráč. On je v takej topke, abo čo? Neviem, ale znám ho, že hral s lepšíma hráčma. Oh, vidím diamanty, že by? Jop! Diamanty. Dobře. Počkaj, jak sa k tým teraz dostanem? Bez toho, že by som si ubral. Áno, už viem, jak sa k tým dostanem. Tak. Wow. Tak. Tak. Ja mám kejvku teď. Oh, aj tak som si ubral, joj. Jeden diamant, oh, dva diamanty. Kámo, ja som práve vycraftil dva stacky styku. Yes, dia. Oh. To si udial, Samko, nepadaj. Nie, čo len ako ja nepadám. Počkaj, už je. Nepadaj. Ty už nepadaj. Asi som aj mohol zobrať tie zvyšte veci. Nie, ja som si zase ubral. Hej, ja sa fakt bojím, že ty umřeš, pretože ty pokaždé, když sme hrali, tak si umřel. Joj, nemusíš ma strafiovať na videu. Uj. Tak hele. Ďalšie video. Hashtag no reklama, ale neviem, kdy to vydáš to video. Ale na mém kanále nejspíš už vyšlo, nebo možná vyjde teprv video ze Skybase, kdy jsme stavili a hádejte, co se Samkovi povedlo. Pšt, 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 pšt. No dobře, já to spojnu, umřel prostě. Yes, mám další dian. Počkej, jak jsme to hovorili, diavole, hej, diavole. Diavole, taky diavole. Asi by som si aj mal vykraftiť lepší krumpač. Ja mám ironový. Ja nemám žiaden. Ou, ou, myška. Myška, muška, Mickey Mouse. Bože môj. Ty skade máš? Ja neviem, ja som to je taká pohádka pre deti, ne? Hej. No ne, Mickey, ja neviem, nejaká pohádka pre deti, ja som na to koukala Segra. Aha. Tak ja poznám iba Vláčik Tomáš a také debilné, pretože môj brat to pozera.
O, oh, Diavola. Zas? Jo, tak to poznám taky z dětství, jako no, ona. O, nie si až tak ďaleko, ale ja by som sa aj mohol že vymotať z toho. Aha, to neboli goldy? Joj. Teraz to sú goldy, nice. Inak je dobrý hodne pred portem craftiť, nebo pred, v mining time je dobrý craftiť. Hej no. Sluná. Water bucket. A našiel som ďalší diavola. Ja som si nezobral žiadne jedlo do ryti. Ja také, oh, další diavola. Kámo, ja fakt akože sorad, že nič nevidíte, ale ja proste netorčkujem. Zbíš si gamu. Aj počkaj, už mám tu torčky, takže pohodka. Inak, kolik máš dia? Ja mám 27. Oh, další dia. Čakaj, torčky si tu dám. A mám 11 dia. Není to dosť veľa, ale okej. Okay. Sakriš. Ja som ďalší elko v skakaň. Diavole. Oj. Kamo, ja šel už milion tý dia. To píska. Nechcem nadávať moc ho videu, ale ľudia... O, ďalší dia, diavole. Ty ma už chceš asi nasrať, že jo? No, ani ne, ale... To ty jsi měl nasrát mě ve videu. Já mám 46 dia. Lenže povedz, čo si mi povedal, že to sa čo? Nepodarí. Nepovede. Protože Marťana len tak dačo nenasejí. Oh, dia, já jsem jich úplně prehliadol. Tak jako většinou tak bouchnu do stolu maximálně a přijdeme jako... Já mám starý jewel, že jo? Inak ak by ste vedeli prečo mám tento resor, chceli vedieť prečo mám tento resor spek, tak hlavne preto, že šetrí FPS-ka. Kolik máš dia? 16. Aha, ja mám 46. Veríte, to sú irony. Ja si tiež ešte stále zvykám na tento resor spek, takže preto... Nakedy takto zazmetkujem. Oh, tá lava, nie. Moja stará kamarátka. Kamo, ja našiel brutálny prúrvu. O, diamanty. Wow. Diavola. Ja viem, že to prehorí ľudia, ale akože... Nie. Tamo další dia. Mi sa pre mňa ale nechce chodiť, oni sú moc daleko. Takže asi... Dobre, ja pôjdu. Ale ja nachádzam dosť veľa, teraz som našiel dosť veľa redstone. O, diamanty, počúvaj, kúpem len tak for fun redstone a boom. Tamo, ja som našiel troje diamanty teďko, ale ešte som pre ne nedošiel. Mám pre ne ísť? Tak akože... Mám ťa vzít? Hej, ber mi, keby náhodou som nenašiel. O, koľko veľa vecí tu je! Ja práve tak, ja som našiel brutálny prúrvu. Hej, inak pred chvíľou tu takto písal, že tu točí tiež, takže... Aha. Tak pro info, mám 58 diamantů. Ja som našiel brutálne veľa tých... redstoneov. Počkaj, tu to bolo, hej. Oooooow! Tak akože ja mám síce málo diamantov, ale našiel som brutálne veľa redstoneov napríklad a lapisov. Jo? Koľko máš redstoneov? 34. O, ja mám jenom 9, lol. No tak vymením diamanty. Ty vole, potom keď sa pozrieš na video, že koľko som toho nachádzal, tak sa asi posereš. Kámo, kde by som točko nahrával? Ja som skákal na blok, ja som ho hned trefil a ja som potom začal parat a dal som pod sebou water bucket a neubral som sa ani srdíčko. Ty vole, ty máš šťastie. Tak ja s water bucketem celkem umiem. Ja ho práve v mining timeu mám, ale to bolo tak strašne pekne. Hej no, keď si pozrite, tak na svojom kanále má vždycky mnej tak belík s vodou. No, diavole, další. A ja som ešte nevytiežil tie dvoje, co tam sú. Vieš čo, ja si to radšej dám cobblestone, lebo ja svojmu drevu neverím. Ja mne došiel cobblestone, takže som si musel dát jaksik. Prosím, nech ma tu teraz nikto nenájde, prosím. Kámo, doufám, že jeden z nás neumřem, protože jakoby mám podobně fajn věci. Mám strašně diamantů. Wow, skoro by som vletěl rovno do hlavy. Další dia, diavola. Nice. Ale tady byl jenom jeden, lol. Jeden diamant. To už je možná unlucky, když mám jeden diamant.
Ja som tiež našiel toto len pár diamantov, čakaj. Nice. Toľko bude mať ja levou. Ja mám 41, kolik máš ty? 38. A jo, to nemáš to. Akože možno ti aj dám nejaké redstony, určite, celkom určite. No to bych bol rád. Co? Ja som bol tesne pri hlave. Ja mu dávaj bacha. Ne, ja už neumírej. Ja sa nestrapím vo videu, neboj sa. Tam sú dia. Ja chcú. By the way, dneska mám jazyk. Ja som si našiel už milión tí dia. To píska. Nechcem nadávať moc vo videu, ale ľudia... O, další dia, diavole. Ty ma už chceš asi nasrať, že jo? No, ani ne, ale... To ty jsi měl nasrát mě ve videu. Já mám 46 dia. Lenže povedz, čo si mi povedal, že to sa čo? Nepodarí. Nepovede. Pretože Marťana len tak dačo nenasejí. Ó, dia, ja som ich úplne prehliadol. Tak ako väčšinou tak bouchnu do stolu maximálne a prídeme ako... Ja mám starý jeweler, že jo? Inak ak by ste vedeli, prečo mám tento resort, chceli vedieť, prečo mám tento resort spektak, hlavne preto, že šetrí FPS-ka. Kolik máš dia? 16. Aha, ja mám 46. Veríte, to sú irony. Ja si tiež ešte stále zvykám na tento resource pack, takže preto... ...nakedy takto zazmetkujem. Oh, tá lava, nie. Moja stará kamarátka. Kámo, ja našiel brutálny prúrbu. O, diamanty. Oh. Diavola. Ja viem, že to prehorí ľudia, ale akože... Nie! Kámo, další dia, mi se pro ně ale nechce chodit, oni jsou moc daleko. Takže asi můžu já půjdu. Ale já nacházím dost veľa, teda jsem našel dost veľa redstoneu. O, oh, diamanty, počkej, koupím jen tak for fun redstoney a bůh. Kámo, já jsem našel troje diamanty teď, ale ještě jsem pro ně nedošel, mám pro ně jít? Tak jakože... Mám tě vzít? Hej, ber mi, keby náhodou jsem nenašel. O, oh, kolko veľa věcí tu je. Já právě tak, já jsem našel brutální průrvu. Hej, inak pred chvíľou tu takto písal, že to točí tiež, takže... Aha. Tak pro info, mám 58 diamantů. Ja som našiel brutálne veľa tých... ...redstoneov. Počkaj, tu to bolo, hej. Oooooow! Tak akože ja mám síce málo diamantov, ale našiel som brutálne veľa redstoneov napríklad, a lapisov. Jo? Koľko máš redstoneov? 34. O, ja mám jenom 9, lol. No tak, vymením diamanty. Ty vole, potom keď sa pozrieš na video, že koľko som toho nachádzal, tak sa asi posereš. Kámo, kde by som teďko nahrával? Ja som skákal na blok, ja som ho hned trefil. A ja som potom začal parat. A dal som pod sebou water bucket a neudral som sa ani srdíčko. Ty vole, ty máš šťastie. Tak ja s water bucketem celkem umiem. Ja ho práve v mining timeu mám, ale to vypadalo tak strašne pekne. Hej no, keď si pozrite, tak na svojom kanále má vždycky mnej tak belý s vodou. No, diavole, další. A ja som ešte nevytiežil tie dvoje, co tam sú. Vieš čo, si to radšej dám cobblestone, lebo ja svojmu drevu neverím. Ja mne došiel cobblestone, takže som si musel dát jaksik drevo. Prosím, nech ma tu teraz nikto nenájde, prosím. Kámo, doufám, že jeden z nás neumřem, pretože akoby mám podobne fajn veci. Mám strašne diamantů. Wow, skoro by som vletel rovno do hlavy. Další dia, diavola. Nice. Ale tady byl jenom jeden, lol. Jeden diamant. To už je možná unlucky, když mám jeden diamant. Ja som tiež našiel toto len pár diamantov, čakaj. Nice. Toľko bude mať ja levou. Ja mám 41, kolik máš ty? 38. A jo, to no, ja mám, akože možno ti aj dám nejaké redstoney, určite, celkom určite. No to bych bol rád. Co? Ja som bol tesne pri hlave. Kamo, dávaj bacha. Nie, ja ty už neumírej. Ja sa nestrapím vo videu, neboj sa. O, tam sú dia. Ja chcú.
By the way, dneska má já jsem si chtěl já jsem si... Počkej. Thorns, Protection 2 nechcem. Já jsem chtěl Depstrider, jo? Protection 2 nechcem. Dáš mi lapis, já jsem ti omylem hodil. Můj lapis. Protection 3, počkej. Čekaj, kde ho máš, tu máš. Děkuju. Unbreaking 3 nechcem. Unbreaking 3 nechcem. Až budu moc snižovat, řekni. Co si mi to dal Depstrider, tak riskním Unbreaking. Protection 3, nice! Můžu snižovat? Ještě mám levely, počkaj. Nohavice, Protection 4! Musí, já mám jenom Protection 3 všechno zatím. Tadnes 3. Ten chest plate. Můžu snížit? Hej. Počkej, já si ještě ten chest plate zkusím naenchantit. Fire Protection, To je tak na hovno. Nemáš irony? Okay. Jo, mám vykrapší šangel. Hej, pojď mi. To len toľko. Aha, to má stačit aj. To stačí. Já nemám štěstí na helmu, já mám samý blbý enchanty. Tak protection 2 na helmě, no, to není moc dobrý. Dobře, mám Depstrider 3. No ten chestplay ma mrzí strašně. Jez, jedu. Já jsem ti házel Depstrider 2 přece. Trojku jsi mi hodil. Teda trojku, sorry. Dobré, rychle si vycraftit jablka, potřebujeme více jablok. Až na 9 mi vyjde jich. Dobré. A ještě, nevím na co jsem to položil, ten druhý krafťák, ale... Ne, já jsem vyhodil, ach jo, svoji knížku. Ta mestří knížka tam byla. Strange, fire... Chceš ty? Já bych potřeboval pár, aspoň 5, jestli kolko máš na... Koliko máš Nether Wartel? 15. 15? Tak počkej, to bude, my máš 40. Už jenom 5. Tak na to máš na 17. A děkuju. Já mám full... Já mám taky full. Full potion. Já bych potřeboval ovce. Jsou tady někde ovce? Hej, já bych se těch potřeboval jedlo. Já bych potřeboval prut. Jo, tady jsou ovce. Rýchlo se kirku. Podle mě to zdržujeme, už by se mohli jít. Hej, on jablka ještě potřebujeme aspoň. Kolik máš? Mám jich ještě na... Počkej, na 6 jablok? 6 zlatých jablok myslím, že ještě mám. Tolko goldu. Já mám 13 goldu ještě. 4. No. No celkom dost. Dobre, počkej. Dobre, mám 7 jablok. No čo, kde ideme? Okay. Počkej. Thorns, Protection 2 nechcem. Já jsem chtěl Depstrider, jo? Protection 2 nechcem. Nechci. Dáš mi lapis, já jsem tě omylem hodil. Můj lapis. Protection 3, počkej. Čekaj, kde ho máš, tu máš. Děkuju. Unbreaking 3 nechcem. Unbreaking 3 nechcem. Až budu moc snižovat, řekni. Co si mi to dal Depstrider, tak riskním Unbreaking. Protection 3, nice! Můžu snižovat? Ještě mám levely, počkej. Nohavice, Protection 4! Musí, já mám jenom Protection 3 všechno zatím. Tadnes 3. Ten chest plate. Můžu snížit? Hej. Počkej, já si ještě ten chest plate zkusím naenchantit. Fire Protection, To je tak na hovno. Nemáš irony? Okay. Jo, mám vykrapší šangel. Hej, pojď mi. To len toľko. Aha, to má stačit aj. To stačí. Já nemám štěstí na helmu, já tam mám samý blbý enchanty.
Tak protection 2 na helmě, no, to není moc dobrý. Dobře, mám Death Strider 3. No ten já vím, já jsem... Ten chest point mám mrzí strašně. Jez, jedu. Já jsem ti házel Death Strider 2 přece. Trojku jsi mi hodil. Teda trojku, sorry. Dobré, rychle si vykraftit jablka, potřebujeme více jablok. Až na 9 mi vyjde jich. Dobré. A ještě, nevím na co jsem to položil, ten druhý krafťák. Ale... Ne, já jsem vyhodil, ach jo, svoji knížku. Ta mestří knížka tam byla. Strange, fire. Chceš ty? Já bych potřeboval pár, aspoň 5, jestli kolko máš. Na... Kolko máš Netherwardov? 15. 15? Tak počkej, to bude, my máš 40. Už jenom 5. Tak na tu máš na 17. A děkuju. Já mám full. Já mám taky full. Full potion. Já bych potřeboval ovce. Jsou tady někde ovce? Hej, já bych se těch potřeboval jedlo. Já bych potřeboval prut. Jo, tady jsou ovce. Rýchlo se kirku. Podle mě to zdržujeme, už by se mohli jít. Hej, on jablka ještě potřebujeme aspoň. Kolik máš? Mám jich ještě 10. Na... Počkej, na 6 jablok? 6 zlatých jablok myslím, že ještě mám. Tolko goldu. Já mám 13 goldu ještě. 4... No. No celkom dost. Dobre, počkej. Dobre, mám 7 jablok. No čo, kde ideme? Ok. On má tiež Death Strider. Jo, ale jenom dvojku, podle mě. Zruč ho. Shoď ho. Shoď ho. Je dole. Já ho zabil, sorry. Nevadí. Já jsem ho zhasoval. Pojď rychlo preč, border. Hej, to čo je? Mám water bucket. Kde jsi? Tady. Škoda no. Můžem jít. Ani kill assist mi to nedalo, i keď som mu taký damage dal. Protože on potom dlouho nedostal damage a jak ho potom zhazoval, tak já ho zhodil tím fishing rodem a on se zabil tím pádem. No nic. Nevyjdu nám pouštny na toto. Já vím. Na ale to snad získáme. Jo, pojď tady do vody. Kde jsi šel? No, jdeš dobře, tam skočíš do vody domů. Máš aj speedku? Hej. Že jsi tak pomalej. Tak lebo já skačem za tím, co ty narobíš bordel. Já mám strančku navíc, takže já mám aspoň strančku. A já mám strančku a i toto, speedku i fire. Ty kde jsi? Já se koukám, jestli tady není redstone, ale to je jedno. Já už nemám ani ty je... Hráči! Kde? Hráči! Tady! Pacha, tady! Kde je? Já už jsem skoro dead, ale on taky podle mě. Oh, já už nemám toto HPčka. Jo, je mrtvej! Má něco Chapnes 2 jenom, aha. Chest point mi prosím tě dáš? Nějaký. Já jsem byl... Oh, protection 4 helma. Chceš protection 3 helmu? Ne, to mám. Víš, čo mi chýba? Potřebujem... On mi to seklo. Chest point protection 3 aspoň. Oh, tak to nemám. Já chest point jsem nezískal. Dobre, nechaj to v tom bordelu, jdeme ďalej. Hráč, či to je mrtvola? Chceš sharpness 3? Mám, počkaj, je tu hráč asi. Nie, to je mrtvola. Hej, poď tu hore sú asi hráči, ne? Či... Počkej chvilku, počkáš? Počkaj, kde si? Ja práve čekám tady, asi spojujú veci. Tu si. Oh! Bacha, bacha! Hráč. Láka ma, da kde. Nešiel som za ním, on ma da kde chce natiahnuť. Kde je? Neviem, či to nejde do pásce. Počkej, kde seš? Idem naspäť k tebe. Poď, jdem tam. Tady je hráč. Jablko.
Kde je? Tady někdo. O, tady. To jsou hráči. Pojď, pojď sem, Samko. Kde tady jsi? Jsou. Tady, kde seš? Tu jsem, při tebe. Dobrý, pojď sem, pojď za mnou. Tady jsou hráči. Hej, já jich vidím. Jeden má iron a i věci. Já mám strašně špatný. Jeden je down. Jo, jeden. Dobre, já si rychle vyčistím tie. Protection 4, chest plate, nice. Taky mám Protection 4. Sharpness 3, Unbreaking. Máš anvilku? Já jsem ji nezobral. Jo, mám. Pozrieme sa na jeho tepláky. Efektivita 3. Unbreaking. Mám silnejšie. Dobre. Protection 4. Chceš Protection 4 boty, ale není tam Depstrider, to se asi nevyplatí. A Protection 4 helma chceš? Hej. Máš ho za sebou. Počkej, počkej. Dělám tu druhou Sharpness 3. Bacha, hráč! Samko, kde? Ke mně! Hráči, dělej! Samko, zdrhej! Samko, za tebou! Nenám jablko. Já už jsem zdrhol. Jde za tebou. Jeden je down. Ne, prosím, ne, já nesmím umřít. Dáš ho? Ne, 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 pomoc! Jo, půl srdíčka! Dej si jablko rychlo. Mám 5 kill asistou. Protection 4, Depstrider 3. Já jsem si nestihl zrobit tu šápe 4. Další hráči, Samko. Kde? Já nejsem tam, dohýlovaný. Já mám 7 killů. Já nejsem dohýlovaný, kde jsi? Tady je hned za tebou. Já nejsem dohýlovaný. Depstrider 3, Protection 3, chceš to? Depstrider 3, Protection 4? Hej, daj Protection 4. 3 jenom, Protection 3. Tak to ne, tak to ne, díky. Já jsem si, nemáš šápe 4? Já jsem si mám Sharpness 4. Nestihl jsem si spojit. Chceš kalhoty Sharpness 4? Teda Protection 4, sorry. Mám Protection 4. Mně už chýbalo, a... do Protection 4 mi chýbalo už on chest plate, ne? Tak na, tady. Hodil jsem tě. Chest plate Protection 4? Jo, jo. Kámo, já jsem full Protection 4 a mám Sharpness 4. Dobře, no. Ještě mi chýba na botách Protection 4. Já mám Sharpness 5! Chceš Sharpness 4? Hej, hoď. Tady máš. Díky. Já mám nejlepší věci, co jde. Akorát počkej, dochází nám to. Pohod, hráč, je tu hráč, je tu hráč. Hráči, počkej, mě došli poušny, mě došli poušny. Aj mě, pojď hráči. Zdrhej, zdrhej, pryč. Proč, pryč? Ne, ne. Já nemám poušny, Samko, to bys ho nezabil. Lenže, ty si ma tam nechal. Sorry, já ti jdu pomoct. Já jsem na zemi, jdu po mně. Ne. Zabil jsem jednoho. Kde seš? A tu, pojď, help me, help me. Zdrhej, zdrhej. Nemůžem. Ne. Zdrhej. Snažím já se. Já nemůžu. Ne. Já už jsem za tebou. Oj, proč jsi zdrhol? Jsme mohli s nimi bojovat. Já jsem fightil s druhým. Ty vole, strašně vydarený, jsem opět asistenci. Ne? Aha, ty už bylo proti sebe. Keď ho zabiješ, vyhrali jsme hru. Kamo, já mám málo. Pozor. Já jsem v bordru. Epický fight. Dost tě dává. Kolik má, musíš se podívat? Nemá veľa. No má už na plno. A ty mu moc neuberáš. Kámo, final fight, sakra, já mám poušny. Já mám jenom strenčku. Kto z koho? Aspoň druhý. Pojď. Pojď. No, ne. Ne, kolik mu zbylo? 4 HPčka. Ale 8 kilů mám. Tak to je dobrý, dobrá hra. Škoda, strašně dobrá hra to byla. Sorry, já jsem neměl to poušnej. Nevadí, no.
Tak pojď k tomu YouTube a to natočíme ten konec. Ale kámo, to byla jedna z nejlepších her ode mě. To bylo dobrý, jako 8 kilů, můj rekord je myslím 8 kilů. Pojď na lobby trik YouTube buttonu, natočíme ten finál. Oh, kámo, hej, 8 kilů to je hodně. To je dost, na mě je to dobrý. Dobré, no. Hej, to budeš mít super video. Hej, no. Tak dúfam, že sa vám video páčilo, mne sa určite páčilo za to, že sme skončili tak, ako sme skončili. Skončili sme druhý, Marťan mal 8 kill. Pridal sa tam ešte nejaký ultra. Ja som mal 5 asistencií. A 0 kilu. Aj no. Ja som smoujer v PvPčku. Myslím, že Marťan dal svoj osobný rekord, dal si ho? No, 8 kilu som mal predtým, myslím, nejvíc. No. Takže to bolo stejne, online. Ale akoby, no, není to moc, no. Oproti 23 kilu, kolik má JK Galaxus nebo kolik má. Ale tiež to bolo dobre. Jo. Ja sa s vami učím, Marťan tiež, takže čaute. Čau.